úplně naproti si jdu. Chápeš to teď, jak je to proti sobě, ty rytmy? Thank you.
Tam to teď sedlo jako blázen v jednom tóně. To se nezahrává. Všimla jsi z toho taky? To je náhodně puštěný, jako. To mixovala tady tu rozřetelnost. Tady navozuju si kontakt asi 2 hodiny. Zesynchrony si to všeho. Pouštím náhodně písničky na YouTube a jak to sedí na mix.